Takže čau, toto bude tak trochu jiný vlog, než jsem doposud vlogy dělal, protože kolem posledního dění na internetu, co se tak děje vlastně v české hudební scéně, což vlastně není ani můj obor, tak jsem prostě tento vlog musel natočit, protože toto téma je prostě diskutované a rád bych se k němu nějakým způsobem vyjádřil. Neberte to tak, že bych si chtěl hodně sledovanost nebo odběratele, to vůbec, prostě jenom mám určité názory a už mám určitý počet odběratelů. A tím pádem si myslím, že tohle video by teoreticky s tím trošku něco mohlo udělat, pokud nějakým způsobem se dostane mezi lidi, když ne, tak ne, ale aspoň jsem se o něco pokusil. OK, tady tohle video bude teda o tom, která Matony, nebo co to je, udělal jakousi fanouškovskou anketu. Asi už to všichni znáte, vlastně vytvořila určitou podkategorii vlastně českého slavíka. Vlastně Hlas lidu si měl zvolit prostě fanoušky, pomocí fanoušků si měl zvolit prostě interpreta, který toho slavíka prostě vyhraje, že jo. Asi už víte, vyhrál to Johnny Machete, nebo Macheta, Manžeta, jak mu různě všichni říkají, mě to celku jedno, já toho kluka neznám osobně, neposlouchám ho, nešel bych mu ani na koncert, jako vůbec mě to nějak nezajímá, nenadchlo mě to. Můj názor na něho, jako jeho tvorba má několik milionů zhlédnutí, kolik lidí jako z těch, co kritizuje tohle, má, tohle si můžu dovolit jako kritizovat fakt někdo, kdo má nějaký podobný úspěch, jako určitě by mě taky netrápilo, kdybych měl pár milionů zhlédnutí u nějakého songu a kritizoval mi to prostě nějaký Yoda Hand prostě z bitovky, který má dva odběratele, takže by mě to taky nějak netrápilo. Takže to tak tomu. Co si myslím o Hřezníkovi, jako poslouchal jsem ho už v době, kdy nebyl jako tak populární. Vlastně než bych byl nějaký jeho velký fanda, neposlouchám jeho songy 24 hodin denně, protože to bych z toho zmagořil a asi bych pak měl holku taky ve sklepě. Ale určitě se mi líbí, že odkrývá určité tabu v té společnosti a jako se rapuje o tom, zpívá o tom a prostě se nechá zastrašit ani různými soudními procesy, jako tam soudili za prostě jeho tvorbu a podobně, jako což si připadám, že jsme zase zpátky v komunismu a podobně. Prostě svoboda slova, není to žádné napádání ničemu, a to už odbočuji, to je prostě vyjádření gay tvorby jako takové. Takže se považuji za vlastně nezaujatou osobu v tady téhle věci. Vraťme se teda k samotné anketě tady té jejich hitparády, nebo co to bylo. On tam vlastně vedl celou dobu ten Řezník, on tam docela veliký náskok. Pořád té soutěže se pak nějak týden před koncem té soutěže vyjádřil tak, že nějakým omylem ten náskok získal a podobně, což mi připadá jako absolutní bullshit. Prostě kdyby ho vyloučili v průběhu soutěže a vyjádřili se k tomu nějakým způsobem, že třeba jeho tvorba nějakým způsobem vulgární a nepatří tam. OK, pochopil bych to, ale oni vyhodili až poté, až ta soutěž vlastně skončila, až po vyhlášení. Jinak můžete si všimnout, že mám divný hlas, že jsem vlastně mám ještě angínu, takže se omlouvám, ale tohle jsem prostě na to musel. Takže jak už víte, vyhrál to teda Johnny Machete, prostě z ničeho nic se tam objevil týden vlastně před koncem, nebo dokonce to skončení mělo být dřív, tak se tam prostě objevil jako vítěz Johnny Machete. Proč to tak asi bylo? Tak protože já si myslím, že přece jenom je lepší tam narvat někoho, kdo nemá tak kontroverzní texty a kdo by nebyl tak jako diskutovaný, protože si vemte, o čem zpívá Řezník, a absolutně je mu ukradli názor ostatních a já si myslím, že on by při těch předávání cen klidně nahrál další videoklip, jak třeba ten soudní proces, což byla taky docela pecka. A já myslím, že Matony a jako vůbec český showbiznis by tady tohle prostě nestrávil, takže se o to nějakým způsobem museli postarat a zametli to takhle tímto způsobem pod kobereček. Já se divím Řezníkovi, že to nějaký způsob neřeší dál, psal tam nějaký post, že to jako v celku nějak neřeší, že jo, takhle pojebali. Já by na jeho místě určitě 100 gram aferu jako prase, minimálně si na tom zase zvětší jméno, protože jak byl minule v těch zprávách, tak tomu taky určitě hodně přidalo skrz to vyšetřování a podobně. Na jednu stranu tomu rozumím, a na druhou stranu mi připadá strašně neprofesionální a určitě by se to s nějakým způsobem mělo řešit. Jako ze strany pořadatele je tam určitě velké pochybení, jako
minimálně by se ty hlasy nepřišetří. Tady to hraní na tady tu umělou demokracii, to se mi fakt nelíbí, jako to je, co mi připomíná i vlastně přímo volbu prezidenta, která byla, je to vlastně něco podobného, když se volil prezident, že jo, taky kandidoval Franc, že jo, pokervaný týpek, a jenom prostě kvůli jeho vzhledu ho prostě tam jako nezvolili, že jo. Nelíbí se mi to, jsem proti tady tomuto postupu, tady toto pořadatele, je to pouze můj názor, není to nic jako za, že bych se stavil nějak za někoho z nich, teda vlastně stavím se z řezníka, protože má právo na tu cenu. Jinak, co mi připadá takový konstruktivní řešení tady tohoto problému, vlastně jsem jenom klub prostě někde z vesnice, který točí vlogy o posilování a fitness, ale myslím si, že by bylo férový, kdyby, pokud teda Johnny Machet to neměl nějak domluvený a není to tam nějaký zaplacený a prostě není jenom figurkou matony tady té soutěže, tak by bylo férový, kdyby tu cenu prostě předal tomu, komu patří. Bylo by to od něho takový ani postal, takový gesto prostě, upřímný gesto, že prostě si tu cenu opravdu zaslouží řezník. Podle mě by si to opravdu zasloužil, ty fanoušky tam má a to, že vyhrál jenom prostě ukazuje, jak zrácený národ jsme, tak proč se to stydět, že jo. A já si myslím, že i sám řezník některé ty věci nemyslí úplně doslova. A určitě, myslím, že on není na vysoké škole, takže určitě to nebude nějaký magor prostě, co má učňák. Doufám, že teďka si teda něco vymýšlím, aby pak našli hejty. Nic, tak já nevím, co k tomu víc řekl tohle, na to můj názor, prostě je to absolutní bullshit, mělo by se to nějakým způsobem vyřešit. Řezníkovi to prostě patří, ta cena, a tohle je prostě můj názor. Vyjádřete se k tomu, jak chcete, budu rád za nějakou odezvu. Pokud tohle video něco zmůže, budu určitě rád, pokud ne, aspoň jste se pokusil. Mějte se, čau.